Takže já děkuji panu arbitrovi za předání slova a jenom v úvodem pro informaci, co ta oblast kolektivního investování je a jaký velký majetek je spravován fondy kolektivního investování. Takže ke konci roku 2010 byla výše majetku spravovaného fondy kolektivního investování celkem 248 miliard českých korun. Velkost objemu majetku svěřeného správcům aktiv dosáhla dokonce 796 miliard korun. Jak je vidět, v absolutní hodnotě se jedná o velmi významný sektor tržního hospodářství. V té relativní hodnotě, když je srovnáme se zahraničím, nebo když srovnáme poměr investic ve fondech k HDP, tak to není zase až tak vysoké číslo. A když si to máme, tak by mělo být o hodně vyšší. V této oblasti očekáváme stabilní růst, zejména ze dvou důvodů. Jednak ta relativní suma je hodně nízká, je tam stále prostor pro rozvoj a také za poslední kvartály nebo poslední období vidíme rostoucí tendenci. Když se podíváme tedy objemově na velikost trhu kolektivního investování, tak, jak jsem říkala, jeví se hodně velký objem prostředků investovaných prostřednictvím fondů, ale co se týče nárůstu podnětů k úřadu finančního arbitra z důvodu kolektivního investování, tak ten neočekáváme moc velký. Viděla bych to maximálně na desítky podnětů. Ten důvod je celkem prozaický. Vztah spotřebitel investiční společnost nebo investiční fond je jeden z nejregulovanějších a nejharmonizovanějších v rámci Evropské unie. A když sledujeme to i historicky, podněty, které my dostáváme od klientů, tak jsou v řádech jednotek. Je to zároveň tím, že na kapitálovém trhu prostě panuje praxe při pochybení investiční společnosti nebo fondu je ta chyba hodně rychle napravená, klient kompenzován. Možné problémy by mohly nastat v rámci, nebo nastávají v rámci distribuce, tato však v oblasti kolektivního investování do pravomoci arbitra dle současného návrhu zákona, který je momentálně v poslanecké sněmovně, nespadá. Působení asociace z tohoto hlediska vidím především v rámci prevence. My prostě působíme preventivně na možná systémová rizika vznikající na kapitálovém trhu, respektive na trhu kolektivního investování. Jakou formou? Přijímáme spoustu samoregulačních materiálů. Jako příklad v poslední době momentálně finalizujeme novou klasifikaci fondů, která bude říkat, co to vlastně znamená, když je nějaký fond akciový nebo dluhopisový nebo smíšený. Další aktivity směřují k státním orgánům. Hodně jednáme s Ministerstvem financí, s Českou národní bankou při přípravě nových předpisů a jsme aktivními členy pracovní skupiny při Ministerstvu financí k distribuci, kde máme v gesci sektor investičních nástrojů, respektive investičních služeb. Naším cílem jako asociace je zejména flexibilita trhu, aby si klient skutečně mohl vybrat, snížení administrativy, potažmo tedy i nákladů a de facto zvýšení výnosů klientů a stabilita trhu. Jednou z nejdůležitějších oblastí, která by měla být řešena v oblasti kolektivního investování, ale celého kapitálového, respektive finančního trhu, je jednoznačně finanční gramotnost.
Asociácia pôsobí aktívne v tejto oblasti, pořádáme konference, ku príkladu v květnu pořádáme konferenci ve spolupráci se Slovenskou partnerskou asociácií, kde řešíme jak novinky, tak možné přístupy k nové legislativě, její dopady, jak vůbec ovlivní trh a taky vzděláváme investory prostřednictvím právě různých výkladových materiálů, jak byla ta klasifikace. Efektivní řešení sporů, spotřebitelských sporů, hodně závisí na zvýšení míry zodpovědnosti spotřebitelů za své rozhodování. Toto lze dosáhnout de facto jedině zvýšením finanční gramotnosti investorů a proto finanční vzdělávání považujeme za klíčové i právě ve vztahu ke spolupráci s finančním arbitrem. Děkuji.